pokud budete fungovat vy a jako jednotlivec a budete tým, který nebude sladěný, tak v té práci to moc potom nejde. A co doporučuju, co se týče týmu? První důležitá věc jsou pravidla komunikace. A to opravdu sepsat tam všechno. Kdy se ruší meetingy, kdy se omlouvá, jak se omlouvá. My máme v Holkách marketingu pravidlo, několik pravidel, ale jedno z mých oblíbených je, že když na schůzku přijde Pavlína pozdě, tak platí útratu. Dneska jsem měla ráno k snídani výborný, buchtičky se šodo a kafe a Pavlína přišla o asi 15 minut pozdě, takže fakt dobrý. A takovýhle pravidla si do toho můžete dávat. A my třeba teď jsme měli team building holky z marketingu, kde jsme si tohle sepisovali, protože rosteme a byl to náš první team building a bylo, mně přišlo jako důležitý, aby jsme si to tam všichni řekli a bylo to tvořený námi jako týmem. To znamená, že jsme si řekli, jak máme porady, kdo na ně chodí, jak v nich vypadá zápis, jestli je nějaká šablona, kam se píše, na jakých kanálech komunikujeme, jak komunikujeme interně, jak se respektujeme interně, jak si omlouváme schůzky, co je omluva a je v pohodě, co už není v pohodě a měla bych jako k tomu týmu to nějak vynahradit a tak dále. Všechno si tam dejte. Jak ty nástroje používáte, jakým způsobem je ten mechanismus v tom, jak se tam zadávají věci. Já vám pak ukážu i na příkladu, co jsme měli v Growjobu od našeho ITáka sepsaný, to je úplně skvělý. Další věc, pokud pracujete v týmu na nějakém projektu, mít brief, ten brief si zopakovat a ještě jednou zopakovat. Je strašně důležitý, abyste byli v tomhle sladěný. Několikrát se nám stalo v rámci týmu, mojí minulý práci, že někdo si myslel, že pro nás je důležitá konverze víc, nebo cena za konverzi víc, než, nevím, celkový, nevím, cokoliv, prokliky. A hodnotilo se to, vlastně ten každý člověk optimalizoval tu práci svoji a vůbec celkově nastavoval ty projekty podle něčeho jiného. Je pro nás důležitý na akcích počet lidí, anebo kolik se prodá vstupenek. To znamená, je OK, když to doplníme lidma zdarma a tak dále. Prostě tohle to je strašně důležité, aby ten tým byl jako synchronní a sladěný. Zároveň, pokud v týmu pracujete a třeba jste na pozici, že ty věci delegujete, tak já doporučuji vést si list delegace. To znamená opravdu mít napsaný třeba u lidí, já jsem tohle to měla v klasických poznámkách v Macu a měla jsem to i na sdílený s kolegyněma, je, že jsem prostě měla klasický seznam úkolů, který jsem jim delegovala a vždycky jsme si to jednou týdně jsme se k tomu vrátili. A protože není nic horšího, než že někomu zadáte úkol a za půl roku si na to vzpomenete, že jste zadali úkol. A další důležitá věc je zápis, co se týče těch týmů. Co není v zápisu, neexistuje. Úplně jednoduše, nemáte se k čemu vrátit, je to slovo proti slovu. Takže mít zápis, mít ho sdílený, mít ho někde sepsaný, aby se všichni k týmu mohli vrátit. Já jsem, teď si vedeme zápis ve Slacku, co se týče Holex marketingu a v Growjobu jsme měli zase ty Good Notes, kde jsme měli sdílený notebook, který jde sdílet se všema. Já jsem měla v týmu všechny lidi, kteří měli Apple, to znamená, že jsme to měli hrozně jako jednoduchý, že jsme si to nazdíleli, holky měly taky iPady a bylo to hrozně fajn. Já jsem dělala zápis, nalevo jsem dělala poznámky z toho zápisu, co vlastně říkali, napravo jsem vypisovala tudučka, který jsem to písmeno nahoře, je vždycky, na koho to tudučko bylo, ten si to vzal do toho svého systému, zadal si to a vždycky týden zpátky, nebo týden na to jsme se vrátili týden zpátky a projeli jsme si, vyškrtali jsme si ty tudučka a pak jsem si to odškrtla celý, že ten zápis je prostě hotový, všechno z něho. Zároveň, co je u těch týmů důležitý, tak je i výběr týmu. Jsou různý typy osobností, které prostě v tom týmu jsou a tohle je jedna z věcí, jedna z typologií, kterou můžete mít, ale co je pro mě důležitý, je znát každýho a podle něho ten tým i nastavovat a hledat a třeba ho dávat dohromady. Pokud budete mít tým kreativců, tak budou skvělý nápady, které se nikdy nezrealizují. Pokud budete mít tým plný jenom projekťáků, tak se sice všechno zrealizuje, ale třeba to nebude mít takovou vizi, jako by to mohlo mít, když ten tým je nakombinovaný. Vy tam potřebujete mít zástupce všech těch věcí, abyste prostě to dali dohromady, ale právě o to víc. Ten tým musí být sjednocený těma pravidlama. No a jaký online nástroje můžete v tom týmu používat? Já tady
řeknu pár mých, ve kterých jsem pracovala, který mi vyhovovaly, ale samozřejmě jich hrozně moc těch nástrojů. Co jsem měla v rámci GrowJobu oblíbený, tak bylo Trello, ve kterém jsme pracovali na ty projekty. Bylo to jako moc hezky rozčleněný, protože měli jsme jeden, dva velký projekty plus pravidelné konference, ke kterým jsme se vždycky vraceli do toho Trello a fungovalo to. A tady můžete vidět příklad těch pravidel, o kterých jsem mluvila. Byly ty pravidla k tomu, jak používat ten nástroj. Když někdo se přidal do toho Trella, tak si vždycky prošel tady to. To je otázky k úkolům se píší do kalendáře, komentářů. Takže bylo jasně definovaný, jakým stylem je tam to flow té práce. Potom ty otázky se číslují od jedničky do desítky. Odpovědi se zčíslují, když na to odpovídáte, tak se to zase váže k tomu číslování. Červený štítek, úkoly, které spěchají, takže tam bylo přesně jako dát ty priority a pak vlastně dole vidíte to backlog, tudučko, waiting block, to review, done, tak bylo prostě to flow té práce, jakým způsobem se ty úkoly posouvaly. A takhle to můžete vidět, jak ta nástěnka byla zorganizovaná, že tam je prostě prostor pro nějaké tudučka upozornění, načasování, přiřazení těch kompetencí k jednotlivým lidem a tak dále. Je to jedna z věcí, kterou můžete takhle vlastně to poskládat. Další, co já mám docela oblíbený, tak je Freelo, jednak z toho důvodu, že to je český a to mě baví, ale Freelo je taková jako hezká kombinace Trella, Basecampu, je tam jak tudučka, tak ty nástěnky, tak poznámky, je tam jako fakt hodně, hodně věcí a co mně se líbilo za funkci, kterou jsme používali, tak je, že vy jste vlastně v roli, každému v tom týmu mohli zadat nějakou roli a té roli dát hodinovku. A vy jste, když tam je hodně externistů, tak ten člověk si nahoře v té liště zapnul a časovač, když na tom začal pracovat, vypnul si ho, když přestal pracovat a vám se rovnou vlastně počítalo náklady na ty lidi. A to mně přijde docela super jako ušetření práce toho projekťáka nebo kohokoliv, kdo to vlastně má na starosti. Těch nástrojů je víc. Je tady Asana, je tady Slack, Basecamp, Google má různé aplikace, ve kterých můžete taky pracovat. Zase záleží, co vám sedí. My jsme pro holky z marketingu zvolili pro denní komunikaci Slack, Česko Digital to má taky. Ten to má na úplně jiný úrovni, než to máme my. Já jsem unešená z toho, jak to tam je zorganizované a je to super. Já jsem Slack hrozně dlouho odpírala, ale pak jsem zjistila, že ta hrozná fialová se dá změnit a najednou ho mám ráda. Takže stačí občas jenom změnit barvu. A teďkon vlastně... Jo, Notion je taky super, tam je toho taky strašně moc. Tam pak záleží na tom si vyhrát, říct si v tom týmu, vybrat to, třeba někoho jako mu dát za úkol, aby udělal ten research toho, co vy potřebujete a podle toho to vybral. My třeba teďkon ještě, co teďkon budeme pravděpodobně zavádět, je Asana, jedna kolegyně je do ní nadšenec, já se s ní pořád peru, mě ta Asana moc nebaví, mě nebaví, prostě to, že to mám pod sebou ty úkoly, já jsem ten vizuální člověk, který potřebujeme mít jako rozkreslený, barevný a tak dále, takže to teď v pátek máme školení právě, že nám to ukáže a trošku nás do toho zaučí a zase je to o tom, že si to schválíme celý tým. Někdo přijde s návrhem, odprezentuje nám ho a je to o tom sjednocení. Stejně tak jsme nastavovali celý Drive Google, který jsem nastavovala já, ty sdílené disky, jak to bude odsložkovaný, jaký tam jsou pravidla, co se s kým sdílí a tak dále.